Ahoj, v dnešním videu jsem za vás prohledat databázi a ukážu vám 15 plus 1 fotbalistu, jen jsou volnými agenty a vy je můžete podepsat zadarmo. Mé jméno je Sagi a než začneme, rád bych vás poprosil o odběr. Za chvíli budu mít narozeniny a rád bych do té doby měl 200 odběratelů. A teď už pojďme na nové a volné agenty. Rozhodně doporučuji tyhle agenty se pokusit získat co nejdřív, jelikož většina z nich jsou žádanými hráči. Tudíž nemáte moc času na to, abyste stihli podepsat. A teď už pojďme na jednotlivé hráče. Já ještě doplním, že jsem tohle z toho hrál za Empoli. Je to tým, co má 3 hvězdičky. A teď už pojďme na to. V brankářích musím říct, že to bylo velké zklamání. Prakticky jediný lehce použitelný hráč je prakticky ne ten Kremilex, nevím, jak se to čte, bohužel, pardon. Zkusím ho rovnou podepsat, předpokládám, že bude stát málo, chce dokonce na nějakou nabídku. Nevím, něco tam zkusíme naplácnout, uvidíme, co nám na to řekne. 36 tisíc euro by bral. Takže to nebudeme řešit. Dalším z hráčů je Joris Grangnom, taktéž Francouz. Vyhodili ho ze Sevy. Střední obránce stoper, má hodně zajímavé staty. A navíc vypadá to, že by mohl být i rychlý. Bohužel neměl jsem dostatek času a pak jsem nezapnul ukazování rovnou těch atributů, ale to nevadí. Rozhodně bych řekl, že tady by mělo být ještě minimálně půl hvězdičky. Ani nevím, jak si tu jsou skauti. Rozhodně to je nejlepší volba na středního obránce. Bude chtít být jako hvězdný hráč, tudíž předpokládám, že bude chtít raketu. Je tomu tak, chce prakticky 900 tisíc euro. Smlouvu na 4 roky. Ale rozhodně to je hráč, který by byl výbornou posilou. Pak jsem tu měl ještě André Vistoma, což je taktéž hlavně střední obránce. Rozhodně bych ho nehrál na kraji obrany. I když je rychlý, tak mám velice slabé centry a už mu je 28 let, takže už ho moc nezlepšíte. Hrál za Liverpool, což je jako fakt sranda. A měl by to být minimálně levnější varianta, než byl předešlý hráč. A zase chce, uvidíme. A já už mu nemůžu nabídnout moc velké prachy. No, celkem šumák. Tak, teď půjdeme na křídelní nebo krajní obránce. Giacomo Berardi, Švýcar, který hrál asi v Lícu, se budete pamatovat, možná ze Sampdorie. Je to takový ten nevýrazný typ obránce, může hrát na obou dvou stranách a je to defenzivní, celkem rychlý, silný obránce s trochu horší technikou a vedením míče, takže on opravdu moc dopředu nebude hrát. Ale když byste neměli koho, tak rozhodně asi nějaká volba na jednu sezonu. Ovšem, pak byste mohli ale podepsat možná zajímavějšího hráče, minimálně do budoucnosti, je to Mark Navarro, který je křídelním obráncem, má centry 11 až 17, což je velice výborné. Má i dobrou rychlost, má i vedení míče s celkem slušnou, hlavně i dobrou techniku zpracování, takže bude hrát velice přímočaře dopředu. A rozhodně by to mohlo být velice zajímavý obránce. Markem, kolik bych chtěl, doufám, že opět nebude chtít nabízet. No, tak nebudem to nabízet, protože nemáme moc peněz. Pak máme další dva křídelníky, tentokrát na levou stranu. Kwandwo Asamoah, ghanský reprezentant. Taktéž vidíte, že hrál v Juventusu, v Interu. Bude to taktéž velice drahý hráč. Ty centry celkem nic moc, ovšem extrémní rychlost a vedení míčem. Takže by to byl další dobrý
driller, ale já bych možná šel spíš do Luki Germoni, což je Ital. V posledních letech nehrál za moc zajímavé týmy. Není možná tak rychlý a možná má trošičku horší statistiky, ale bude 100% mnohem levnější, navíc je to Ital. Což by se nám hodilo, navíc mu je 23 let, takže ještě by se mohl zpeněžit. No a teď už půjdeme do zajímavějších vod. A to jsou záložníci. A rozhodně jedním, nebo úplně jedním z nejzajímavějších hráčů, které byste mohli podepsat, je Jack Wilshere, což je jeden z velkých talentů anglického fotbalu, který bohužel kvůli zraněním toho nakonec neodhrál tolik, kolik by chtěl. Rozhodně má velice zajímavé statistiky, bude taktéž dost drahým hráčem, navíc hraje v roli vysunutý tvůrce hry, což znamená, že by vám musel zapasovat do téhle role, ale jeho nevýhodu bych řekl, co se týče vysunutého tvůrce hry, tak to vidím v tom, že střely z dálky, rohy a volné kopy má velice slabé, takže to není ten úplně technický hráč na výši. Navíc bych řekl, že i ta role jeho je trochu, by měla být trochu jiná. Trochu jiným záložníkem je Clement Grenier. Kecám, on je taky vysunutý tvůrce hry. Dobře, já se ho pamatuju spíš jako defenzivní záložník, ale OK. Má taktéž velice zajímavé působiště, hrál v Římě, v Lyonu, hrál dlouhé roky, pak hrál, já nevím, já tomu říkám žumpa, jump a v Rennes. Ten má zase na druhou stranu, má dobré techniky, volné kopy má 14 až 18, zpracování, přihrávky, všechno bylo dobrý, takže on spíš bych podepisoval ho, než Jacka Wilshera, je sice o rok starší, měl by být o něco malo levnější. Ale bude to ten lepší hráč na tomto pozici, navíc je to pravák. Dalším záložníkem, kterého tu mám, to vůbec ještě nějakého záložníka, ano, je Matheus Oliveira. Já jsem ho někde hrál a vím, že jsem na něj nadával, protože jsem ho hrál jako křídelníka, on by možná fakt bude lepší jako zatažený tvůrce hry. Je to Brazilec a podle toho vypadají jeho statistiky. Pokud budete hledat do nějaké slabší ligy hráče, řekněme, který to možná tolik nenaběhá, ale zase to bude, on když tu fyzičku má jako 9 až 15, tak on bude mít dobrou. A pokud hledáte takového toho středobora zálohy, který bude mít skvělou techniku a bude vám rozhrávat volné kopy a rohy, kde ty má statistiky opravdu brutální, tak bych ho určitě podepsal. Uvidíme, co po nás bude chtít. A nebude zase až tak drahý, chtěl by něco kolem 30 000 euro, což není až tak moc. Schválně zdá by bral 28, a 28 se bez problémů domluvil. Takže možná i něco kolem 20 000 euro by se dal za měsíc samozřejmě domluvit. Dalším hráčem už to bude křídelník, je ze všech hráčů asi nejlepší z nich Federico Cartabia, což mě trochu překvapilo. Bývalý křídelník Deportiva de la Coruña, předtím hrál pak hrál v Al-Ahli. Může hrát napravo i nalevo. Je to levák. Má výborné vedení míče. Je rychlý, hbitý, takže všechno, co potřebujete na křídlo. Navíc má výborné statistiky zahrávání rohů. A i ve volných kopech má zajímavé statistiky, takže rozhodně hráč, co by dokázal pomoct téměř jakémukoliv klubu na světě. Otázka zase, budete moc dovolit. Uvidíme, jestli nám rovnou řekne své podmínky. Jak jsem říkal, je to nejlepší hráč a dokonce bude chtít jenom 46 000 euro měsíčně, což není vůbec matné. Další bude možná trošičku kontroverzní jméno, to Oscar Romero,
Je to ofenzivní záložník. Celou svou kariéru, myslím, že až na dvě sezóny hrál, ano, hrál v Alavéši. Jo, v Číně dokonce hrál nějakou dlouhou dobu, ok. Je to ofenzivní záložník. Má taktéž velice zajímavé statistiky. Má docela dobré zakončení. Jediná věc, proč říkám, že je co je v něm kontroverzní, bude extrémně drahý, to paraguajský reprezentant. Ale on je relativně slabý. Další možnost je mladý hráč Mohamed Bahloulou. A prakticky by to pro většinu týmu z téhle sorty měl by spíš hráč, který by měl chodit na hostování. A jak v minulém videu bylo řečeno například o financích, tak byste si tím mohli pomoci u tomto hráče. Jinak si myslím, že u tomto hráče není nic moc co říct. A samozřejmě do budoucna se může zlepšit. A další hráč je Sergio Díaz. Je to útočník. V tom jsem jediný útočník, kterého se mi podařilo relativně najít. Ano, jsou tam hráči například jako Wilfried Bony. Je tam ještě... Jsou tam minimálně tři další jména. Já jsem je ovšem nepřiváděl, nebo nechtěl jsem je dávat do tomto videa z jednoho důvodu. Oni všichni z nich mají extrémně nízkou fyzičku. A co se týče Sergio Díaze, je to další Paraguayec, tak má relativně dobré vedení, zakončení, samozřejmě vedení míče má dobré, ale je velice rychlý, takže pokud byste hledali vysunutého útočníka, který podle mě nebude chtít moc peněz, můžeme to opět zkusit, tak on bude chtít 38 000 euro, ale řekl bych, že podle mě kolem 30 ho dokážete podepsat. Pak tu mám ještě Lagu Falcue. To další křídlo, spíše napravo, když je to levák. Je to zajímavý hráč se zajímavou kariérou. Prakticky Španělí odehrál celou v Itálii. Ale vidíte, že i ty jeho statistiky jsou velice zajímavé. Navíc má zakončení 12, což na křídlo je skvělé. Možná by mohl hrát spíš pod hrota. Takže pokud byste zase potřebovali nějakou výpomoc na jednu, dvě sezóny, tak myslím, že Iago Falgué by byl ten ideální hráč. No a teď tady máme toho posledního hráče. Je to Alberto Cristiano, 18-letý Ital. Celkem mi dělalo problém ho najít, protože jsem četl nějaký článek, který mě tím s tím vlastně inspiroval. Kvůli tomu jsem si vlastně musel vzít i Empoli, chtěl jsem to dělat za jiný tým. Ale je to hráč, kterého když rozhodně podepíšete, prakticky v jakémkoliv klubu, tak by měl se velice rychle stát platným hráčem A týmu. Má relativně solidní zakončení, samozřejmě bych ho hrál na útočníkovi. Rozhodně by se dal zapracovat na rychlosti, jsou celkem dost velké rozstřely, ale ty základní staty má velice zajímavé a velice rychle by se z něho mohl stát velice výnosný hráč. To je i vlastně důvod, proč jsem to z toho video stvářil, jelikož poslední podobné video bylo na téma finance a to je ten přesně hráč, který když máte slabé finance, tak by vám mohl velice pomoct, protože když mu nabídnete smlouvu, tak prakticky po vás nebude vyžadovat skoro žádné finance. A to by bylo těm z těch 15 plus jednoho hráče, kteří jsou nejlepšími volnými agenty, které můžete podepsat zadarmo. Ano, většina z těch hráčů je docela drahých na platu. Ovšem, pokud chcete hráče podepsat většinou zadarmo, tak to, co ušetříte na přestupové části, tak mu vpálíte v platu. Popřípadě v podpisovém bonusu nebo v... na mzdě navíc. To by bylo vše pro toto video. Pokud se vám líbilo, dejte like, nezapomeňte dát odběr, jestli ho to ještě nemáte. A uvidíme se zítra u Interu. Čau.